Čau, vítejte v Apkách. V tomhle pořadu se podíváme na novinky a zajímavosti ze světa mobilních aplikací. Ukážeme si hry, které vám pomůžou zahnat nudu, nástroje, které se vám můžou hodit, anebo prostě aplikace, o kterých je zkrátka dobrý vědět. A jelikož jsme v pilotním dílu, bude dobrý ho odstartovat stylově. První věc, kterou si ukážeme, bude taky pilotní. A to doslova. O co v téhle hře jde, je asi jasné z názvu. Ocitáte se ve vzduchu krátce po vzletu a vaším úkolem je vrátit se zpět na to samé letiště a pokusit se na něm přistát. Máte na to ale jen 5 minut, což při prvním hraní stačí leda na to, abyste se zžili s ovládáním letadla, protože hra nemá žádný tutoriál. Prostě tady máš letadlo a přistaň. Letoun řídíte nakláněním svého mobilu nebo tabletu podobně, jako byste v rukou drželi knipl. Doleva, doprava, nahoru a dolů. Zní to logicky a vypadá jednoduše. Ve skutečnosti je to ale celkem fuška. Já osobně jsem například při pohledu zvenčí měl neustále tendenci zatáčet invertovaně, tedy pro zatáčku vlevo naklonit tablet doprava a naopak. Naštěstí ale lze pohledy přepínat, takže v kokpitu už to šlo o něco líp. Přesto se mi přistát nepodařilo zatím ani jednou. Vždycky jsem letadlo rozlámal na kusy, buď o zem nebo o vodní hladinu. Hold, pilotování není jako práce s buzolou. Ale když to zvládnete, v dalším levelu si za odměnu budete moci vyzkoušet i start. To tahle partička za mnou s lítáním takový problémy jako já nemá. Jen je pravda, že to mají na zem po něco delší. Pokud chodíte často nakupovat, nebo se rádi necháváte masírovat televizníma reklamama, určitě víte, o koho se jedná. Ano, jsou to lidlářský lepíci neboli stickies. Tyhle malý vesmírný potvůrky se rozhodly navštívit a prozkoumat planetu Zemi. Přitom sbírají maglajs, mince a superschopnosti. Začnete výběrem postavy, který ovšem překvapivě není pro každý jazyk stejný. Zatímco v české mutaci máte všechny postavy k dispozici hned, tý anglický si můžete vybrat jenom ze 2 a to ještě z jiný sady. Ostatní postavy tak musíte pozbírat v průběhu hry. Sice netuším, co tím autoři sledujou, ale aspoň můžeme mít pocit, že máme zase jednou víc než ostatní. Abyste pohnuli se svou postavičkou, můžete ji natáhnout buď ve směru, kterým chcete, aby letěla, a nebo ji můžete napružit právě opačným pohybem zpátky, což vám ovšem prozradí až ve 3. levelu. A ideálně na doporučený počet tahů, protože za svůj výkon taky na konci dostáváte body. Aby to nebylo tolik jednotvárný, po cestě narazíte na různý záludný překážky, jako třeba ostrý hroty nebo bortící se stěny. Ideální pro zabavení dětiček. Měli jsme tu apku pro šikovný chlapy, apku pro šikovný dětičky a teď tu máme aplikaci pro šikovný holky, který to dotáhly až na těhulky. Ve hře My Newborn Mommy and Baby Care si vybíráte ze 4 nastávajících maminek tu, o kterou se chcete starat. Krmitý, česatý, masírovatý, ale taky s ní lítat po vyšetřeních a vůbec všeobecně pečovat o blaho její a jejich mrňousů. Nejsem si sice jistý, nakolik je to biologicky možný, ale tahle mladá dáma má ve vedlejším pokoji dalšího sviště, které je navíc neustále opruzené a v plíně pro vás schovává vonavý překvápko. S tímhle tvorem je něco práce. Jen co se mu totiž naučíte vyměnit plínu, vyteče mu z nos nudle a to se samozřejmě neobejde bez brečení. Za každý splněný úkol dostáváte virtuální peníze, který pak můžete použít pro nákupy třeba nových hraček pro vašeho mimíska. A úkoly můžete dělat znova a znova, třeba do zblbnutí. Kdybyste třeba měli pocit, že tohle nic není, nebo že vám to nestačí, můžete si za reální peníze odemknout ty zbylý 4 úkoly. To znamená třeba návštěvu babičky a u dědečka. Jenom kontroluji, že se mi náhodou neroste břicho. Tahle aplikace
byla tak nabitá hormonama, že jsem se chvilkama bál, že z ní dostanu kontrakce. A těch 60 korun, co chtějí za odemčení jednoho dalšího levelu, určitě dokážu utratit příjemněji. Tak já jdu. Čau, ahoj. Jo, a odkazy na jednotlivé hry máte v popisku. Ale bacha, jsou trochu větší. Čau.